Je 14 hodin a 11 minut. Od mikrofonu se vám hlásí Verča Batelková a Vítek Zeman a my už tady u nás ve studiu vítáme fotografa Pepu Béma. Pepo, ahoj. Dobré odpoledne, ahoj. My tady na tebe máme připravených pár otázek, Pepo, doufám, že se ti budou líbit stejně jako nám. Ta první je taková pikantní, určitě bude zajímat všechny naše posluchače, protože tebe známe od nepaměti jako fotografa na všech hradeckých akcích a nejenom hradeckých, ale zajímalo by nás, kde a kdy vůbec vznikla ta tvoje láska k fotografování. No tak vznikla v Kardašově Řečici, protože já jsem do svých 19 let bydlel v Kardašově Řečici a tam jsem v 8. a v 9. třídě navštěvoval fotokroužek, takže tam vznikla ta moje láska k fotografování pod vedením pana učitele Klašky a od té doby jsem se stále více a více věnoval fotografii. A pamatuješ si třeba, která fotka byla ta první, kterou si vyfotil? No, vzhledem k tomu, že to bylo na škole, takže to byly spolužačky. Dokonce myslím, že doma ještě jednu tu fotografii mám, takže to svědčí o kvalitě těch materiálů. Takže spolužačky si fotil velmi rád, jo? No už to asi ve mně tu dokumentaristiku tehdy navodilo. No a když třeba takhle říkáš, že máš tu první fotku ještě někde doma, máš ji někde spíš zarámovanou nebo založenou v archivu? Ne, je založená mezi ostatními fotografiemi, které pro mě něco jakoby znamenají, takže tam je uložená v pytlíčku pěkně. No a ty si říkal, že už fotíš asi 46 let, že? Takže tam už bude asi notná řádka těch fotek, že? Tak je, ale víceméně nejdřív jsem to dával do albumu, ovšem těch albumů přibývalo, tak potom už jsem jenom negativy skladoval a teď už je digitál, takže teď je to na harddiskách. Takže to je Pepa Bém, se kterým si budeme ještě chviličku povídat, ale až po písničce my ti pro tentokrát moc děkujeme. Posloucháte Rádio Česká Kanada, s námi ve studiu tu sedí Josef Peparaci Bém, jindřichohradecký fotograf a my jsme se ho předtím, než jsme pustili písničky, ptali například na to, kde a kdy vznikla jeho láska k fotografování a zda si pamatuje svoji první fotku. No Pepo, ty si nám říkal, že tu svoji první fotku máš zarámovanou a že máš takhle zarámované ty nejdůležitější fotky, tak mohl bys nám třeba říci, na kterou tu fotku si nejvíce pyšný? No, já si myslím, že to se asi v mém případě nedá říct, protože já fotím tak široký spektrum akcí a událostí, že je to jako asi, kdyby se mě zeptali, který ze svých dětí mám nejradši. Že jo? Takže dalo by se mluvit o tom, že člověk třeba z divadla, který fotím rád, že jo, tak tam byli herci, který mi přirostli víc k srdci a já nejradši fotím amatérský divadlo, to je pro mě takový zajímavější, protože si myslím, že ty lidi do toho dávají celé to svoje srdíčko a tam by se dalo jako taky vybrat, ale samozřejmě pak se fotí kulturní akce, fotí se společenské akce, takže z každé té akce by se daly asi vybrat nějaký fotografie, které jsou top, ale myslím si, že to já vždycky nechávám na výstavách na těch divákách a na těch lidech, kteří tam přijdou, ať si vyberou. Ani k těm fotkám nedávám popisky většinou, protože to nechávám na těch lidech, buď je to osloví, anebo tohle, takže nedá se říct, která nebo na kterou jsem nejvíc pyšný. No a když si tady zmiňoval ty výstavy, mohl by si nám třeba říci, jakou teď do budoucna plánuješ výstavu, kde budeš vystavovat, kde tě můžou naše posluchači vidět? Tak já jsem od roku 2002 jsem členem Jindřichohradeckého sdružení fotografů Focus a zrovna teď vystavujeme u Langru výstavu jednu výstavu v muzeu fotografie a já osobně budu 15.7. mít vernisáž na Folkové Ruži, kde teda budu vystavovat a 16.7. hned den na to, koukám, budeme v Deštné mít vernisáž výtvarníci Deštenska, kde budu vystavovat teda už po 19. Je to 19. ročník a zatím jsem ani jeden nevynechal, takže. A ty jsi stál přímo u zrodu té akce v Deštné? Já jsem stál přímo u zrodu, byli jsme 3 teda v tu dobu, byl to Martin Šole, byl to Jan Hlavsa jako sochař, Martin Šule jako malíř a já v té době ještě jako malíř a fotograf na půl. Takže ty i maluješ? Já jsem zase se teď vrátil k malování po 30 letech a začínám zase i malovat. A třeba máš něco, co rád maluješ, něco konkrétního, nebo jen tak všechno možný? Zase tam platí, že skoro všechno možný a
svoje pocity, někdy nějaký portrét nebo krajinku. Je to různé. Teď vlastně, abych se pochválil, taky musíme se chválit. Loni jsem vyhrál ilustrační soutěž v textíku v kategorii 15 až smrt, jak já říkám, takže pro dospělé. Tak loni jsem se stal teda vítězem. A co si kreslil za ilustraci? Byly to pohádkové bytosti, takže jsem namaloval vodníka Hamrouna od Weigaru a ten teda to vyhrál. Je 2:30 a vy posloucháte Rádio Česká Kanada a ve studiu tu s námi sedí Pepa Bém, hradecký fotograf a povídá si s námi tady o svém vztahu k fotografování. Pepo, já se tě nemůžu nezeptat. My jsme se tady bavili o tom, že vlastně fotíš 46 let, což je úžasná doba. To dokonce, jak jsi sám jako říkal, není ani v součtu mě a Verče dohromady věkově. To si musel vyfotit ohromný kvanta fotek. Kde to všechno schováváš a kolik jsi jich vlastně vůbec vyfotil? Odhadem. No, je to opravdu odhadem, protože ještě jsem se nikdy přímo nezabýval. Ze začátku se fotilo černobílé, potom vycházel diapozitiv, levnějc než barevná fotografie, pak byla barevná fotografie, takže to mám většinou v albech a v negativech a pak začal digitál. A digitál to je prokletí, protože tam se dá těch snímků nastřihat hodně a pak se to těžko přebírá. Takže v těch negativech a v tom jsou to tak, řekl bych, 10 000. Co se týče toho digitálu, tak tam už je to hodně přes 1,5 milionu, bych řekl, na těch diskách. A kde to tady všechno schováváš? No, je to přes 30 harddisků, jestli si to dovedete představit. A na tom to je uschováno a zazálohováno. A promazáváš třeba občas nějaké fotky, nebo si je necháváš úplně všechny? Já ad jedna nemám čas na to promazávání většinou, ale nepromazávám, protože si říkám, já promažu třeba ty hodně špatné fotky, ale říkám si, že každá ta fotka se může někdy hodit a už se to taky někdy potvrdilo, že i když to nebyla zrovna fotka k tomu tématu, co jsem fotil, tak se pak hodila na jinou akci. No a když takhle říkáš, že se ty fotky můžou hodit, tak jsme si povídali o tom, že ty teda fotografie vystavuješ, ale určitě s nima děláš ještě jiné věci. Jaké třeba všechny? No tak všechny. Podílel jsem se asi na 10 knihách. Uděláme trošku reklamy. Teďka vyšla kniha Genius Loci o Jindřichovu Hradci. Je to úplně čerstvá kniha, v které mám, řekl bych, dost fotografií, takže pokud se někdo chce podívat, tak v té knize vyšel kalendář, taky Genius Loci vlastně na Vánoce a občas se i něco prodá, ale toho je hodně málo a nebo to kupujou lidi a pro svý děti, kteří se odstěhovali třeba i pryč mimo republiku. Aha, tak paráda, tak děkujeme. V rádiu Česká Kanada teď posloucháme Pepu Béma, který je dnešním naším hostem a v předchozím vstupu jsme si například povídali o tom, kolik fotek už dokázal nafotit za ty roky, co fotí. A mě by zajímalo, ty fotky jsou určitě známé po České republice, ale podívali se některé z těch fotek třeba i za hranice? No tak je to pravda, že se i některé dostaly dál. Například jsem pracoval na 3 projektech s Muzeem fotografie, to byly rakousko-české projekty o pohraničí a příhraničí, pak byly výstavy v Rakousku a tady v Čechách, ale i se dostaly fotografie například do Austrálie, do Kanady. Nedávno jsem 2 kalendáře posílal jedné dámě, kterou mám na Facebooku, která je z Venezuely, takže díky Facebooku jsem znám hodně široko daleko po světě. Takže to opravdu obepíná celý svět, ty fotky, ale ty jsi spojen ještě s jedním světem a to s těmi prkny, co znamenají svět. Můžeš nám o tom říct něco bližšího, jak třeba vzniklo i tohleto spojení, protože když se řekne Pepa Bém, tak si každý představí, nebo většina lidí asi představí hlavně fotografa, ale to není jediná tvoje tvář, tak jak to je třeba s tím divadlem? No tak, kdo byl teď na muzejní noci, tak mě mohl vidět jako šumného plavčíka v nádherných plavkách z rozmarného léta, ale jinak k divadlu jsem se vrátil v Deštné někdy kolem roku 99, tam jsem hrál asi 5 let, hostoval tam s námi i Vašek Staněk a potom jsem přešel do divadelního souboru Jablonský tady do Jindřichova Hradce, kde jsem taky měl tu čest si zahrát pár hezkých rolí a potom to focení převládlo, takže
nejde dohromady hrát divadlo a fotit, protože akorát jednou jsem dostal krásnou roli nebeského fotografa, takže jsem mohl na jevišti řádit s fotoaparátem, takže teď už spíš fotím to divadlo. Takže to máme focení, divadlo, také jsem mluvil o kresbě. Máš ještě nějaké další takovéhle tvůrčí koníčky? No, jestli tvůrčí nevím, ale já se snažím z každé cesty si kromě fotografií a dřív i kromě videa dovést nějakou takovou drobnost nebo pozornost. Já tomu říkám cetky, takže možná až budu mít příští rok takovou větší výstavu, tak bych tam chtěl i část té výstavy věnovat těm drobnostem. Paráda, tak pro tuhle tu chvíli zase moc děkujeme. Posloucháte Rádio Česká Kanada a již téměř celou hodinku je naším hostem Pepa Bém, hradecký fotograf, a máme tu na něj otázku od posluchače Františka. Ty jsi tady mluvil vlastně o tom, že máš ty harddisky, na kterých máš ty fotografie, a František se ptá, kolik je to zhruba terabajtů. No, orientačně je to tak asi 50 terabajtů, ale k počítačům mám připojených jenom asi 10 disků. Takže... No a ty ostatní jsou teda schovaný a v těch se normálně neprohrabuješ, abych to řekl. Pokud je potřebuju, tak je připojuju k počítačům. No a pamatuješ si třeba, na kterým co máš? To se nedá. Já mám tu zásadu, že když jde něco vyfotit znova, tak je lepší, než to hledat, to jít vyfotit znova, ale něco nejde, takže to se musí pak hledat a je to dost složitá práce. Jo, ale potom tě třeba kolikrát překvapí, co všecko si vyfotil? Ano, stává se to taky? Hodně si pamatuju, ale potřebuju to někdy osvěžit, takže když uvidím první fotky, tak už se mi vybaví ta akce. Tak super, já si myslím, že to byla asi poslední otázka, tak Miky, moc krát děkujeme, že jsi k nám dorazil a že jsi nám tady dělal hosta. No já děkuju vám, bylo to báječná hodinka strávená s rádiem Česká Kanada.